Pepa Rýpar, autor jediné branky vítkovické ze základní hrací doby. Jak to, že byla jenom jedna? To je hodně záludná otázka. Nevím, Boleslav je kvalitní soupeř, asi nejlepší v České republice. Vyplynulo to ze situace, kdy jsme hráli přesilovku 4-3. Super jsme to sehráli, Adam DeLong mi to výborně dal z vrchu, já jsem to tam prostě z první mázl a byl to gol. Jak to, že těch branek dneska padlo tak málo? Asi to je způsobeno tím, že oba dva celky jsou kvalitní, kvalitní obrany. Hrálo se víceméně ve středním pásmu, kde se to bylo tam hodně faulů. Takže z toho důvodu asi padlo málo branek. Vy máte tenhle týden opravdu náročný, o víkendu jste hráli v Liberci, dneska v Mostě a v sobotu zase hrajete v Boleslavi. Jak jste se na něj připravovali? Tak celkově jsme se minulý týden připravovali na ten následující týden. Nebylo to až tak fyzicky náročné, bylo to spíš připravit se na ty soupeře, na tu Boleslav, co hraje, co dělá. Dneska pohár vyhrá, ale důležité to bude i v sobotu. důležité to bude i v sobotu, kdy půjde o další doby do další body do tabulky. A vy jste s Boleslaví letos hráli jednou, bylo to vítězství na nájezdy. Teď opět vítězství na nájezdy, můžeme to čekat i v sobotu? Můžeme to možná čekat i v sobotu, i když v Boleslavi se hraje vždycky hodně špatně. Jsou tam specifické parkety, přijde hodně lidí, ženou je dopředu, takže uvidíme. Jak se tobě osobně hraje v místě, kam se běžně se Superligou nedostanete? V Mostě jsem poprvé, tady krásná hala, házenkářská, co tak vím, co mi kluci říkali. Hrálo se tady super, sice to máme hodně daleko, ale super výjezd. Tak přeju šťastnou cestu domů a děkuji za rozhovor. Taky děkuji.